Domácí Nové Veselí čekal v rámci čtvrtého kola letošního playout šance extraligy další středeční zápas. Tentokrát proti soupeři ze Strakonic. Domácí chtěli i v oslabené sestavě bojovat o výhru. Úvodní minuty zápasu byly vyrovnané. Oba týmy měly jak v obraně, tak v útoku lepší i slabší momenty. Zejména špatná efektivita střelby domácích hráčů dostala hostující Strakonice v polovině první půle do tříbrankového vedení. Trenér Běloch tak musel již ve 22. minutě sahat po druhém oddechovém čase. Ten jakoby domácí konečně nakopnul a dokázali snížit na rozdíl jedné branky. I tak to byl ze strany Sokola nevydařený první poločas, což jen potrhly poslední dvě minuty poločasu, ve kterém hosté odskočili na stav 15-12. Úvod druhé půle přinesl podobný scénář, kdy se domácí dokázali poměrně rychle znovu dostat na rozdíl jedné branky. Ve 40. minutě pak domácí konečně překopili skóre ve svůj prospěch. Ani vedení o tři branky však nedodalo hráčům Sokola potřebný klid. Zbytečnými chybami dovolili soupeři v polovině druhé půle znovu srovnat. Další osmiminutovka patřila domácím, kteří šli do vedení 29-25 a v 54. minutě se zdálo, že zápas už dovedou do vítězného konce. Avšak jak už se v tomto zápase několikrát ukázalo, vše bylo během pár minut jinak. Domácí chybovali, naopak hosté byli střelecky úspěšní. Místo poklidného závěru se tak šlo do posledních dvou minut za remízového stavu 29-29. 47 sekund před závěrečným hvizdem srovnal Sedláček na 30-30. Domácí lavička reagovala posledním oddechovým časem v momentě, kdy měli domácí šanci překlopit vedení ve svůj prospěch. Závěrečný útok byl ovšem neúspěšný a od hostů také potrestaný, neboť dvě vteřiny před koncem cítil byčiště vítěznou branku Strakonic na 31-30. Trenér domácích pochopitelně nebyl s výkonem svého týmu spokojen. Výkon určitě nesplnil naše představy, do zápasu jsme špatně vstoupili, nevyvarovali jsme se chyb, na který jsme se upozorňovali, soupeř podal dobrý výkon hnedka od začátku, my jsme se v průběhu zápasu dokázali vrátit, dostali jsme se do vedení, mohli jsme zápas mít už pod kontrolou, ale vždycky ten náš výkon strašně spadnul, jestli jsme dostali strach nebo nervozitu, nebo jsme to zase podcenili v průběhu zápasu, ty momenty to si musíme vyhodnotit, ale není možné, že už akorát máme soupeře na opatě a zase ho vrátíme do zápasu a v posledních momentech, kdy už je to možná o štěstí, o tom, jak kdo zahraje poslední akci, tak poslední akce se podala Strakonicím nám ne a díky tomu jsme prohráli o gól a možná zaslouženě, protože prostě jsme nebyli disciplinovaní 60 minut, aby jsme si to vítězství zasloužili.